Dobrá, navrhneme experiment, ve kterém budeme hledat anihilační spektrum v důsledku kolize temné hmoty ve vesmíru. Temná hmota, radši si vezmu baterku. To měl být vtip. Já jsem tu šéf. Já říkám vtipy. Promiň, posluš se a řekni ho. Teď není na vtipky doba. Provádíme výzkum, který vyžaduje naprosté soustředění. Dobře, tak se do toho opřeme. Sheldone, Co? nemáš aspirin? V prvním šuplíku.